Tady první video vaření s Jenniferem, ukážeme se, jak uvařit hranolky. Co na to budeme potřebovat? Hranolky, volej, hrnec. Otevřeš hranolky. Vemeš volej. Nablíješ toho tam tři prdele. Vemeš ho, takhle to tam nasereš, tak nasereš to tam tři prdele. Nasereš toho tam půl kila. Nasereš toho tam, vole, půl metru. Půl metru toho tam nasereš, ať se to pořádně usmaží. Vole, ještě víc je potřeba asi. Nasereš to tam prostě. To by mohlo stačit. Vohulíš to. Necháš ten volej trochu ohřát. A pak tam nasereš ty hranolky. A pak je tam nasereš. Ten volej, jak necháš rozehřát, tak si musíš dávat bacha, aby se ho nepřesmáhnul. Jinak to bude v prdeli. Pár jsem jich tam nasral, jestli už se to nějak tak vaří. Vaří se to. Najebeš je tam úplně všechny. Ne, všechny ne, jenom to, kolik sežereš. Já to potřebuji dvě ruce, takže to musím stopnout. Najebeš to tam prostě. Oh shit! Najebeš to tam všechno. Vemeš tu nejdelší. A zamícháš to, aby to bylo prostě potopený v tom voleji. Aby to tam plavalo jak hovna. Jo? Takhle musíš prostě to tam zamíchat. Vole, vemeš si vidličku, abys to mohl sem tam promíchat. Vidličku. A promícháš to. Pak ještě za chvíli to promícháš, aby se to neslepilo, nebo tak něco. Vole, když vidíš, že se to smaží, tak to musíš promíchat. Promícháš to jak hovno, když který zprávě vysral. A promícháš to. Ne, nenasereš tam, ale promícháš to jak hovno. Jak hovno to promícháš. A nesmíš tam nasrat, jo? Jenom to promícháš. Teď vidíš, že se to smaží ještě víc. Vole, připravíš si talíř. Připravíš si talíř, když vidíš, že se to smaží ještě víc. Rychle to promícháš. A připravíš si, vole... Tohle to si připravíš. To si připravíš a počkáš, než se to usmaží. Takhle to pak vemeš, když je tvrdá a nenapíchne se ti na vidličku, tak je usmažená. Vole, vaří se, smaží se to ještě víc. Zkoukneš to, jestli nejsou tvrdý. Nejsou tvrdý, nejsou usmažený. Sereš na to, ještě je tam necháš. Vidíš, napíchli se. Právě se nemají napíchnout, nejsou dost tvrdý. Na hovno. Ještě je tam musíš nechat. Vole, už jsou skoro usmažený, musíš to zeslabit, aspoň o dva. A koukneš, jak jsou. Už jsou tak trochu tvrdý jenom, ještě je tam musíš nechat. Vole, co děláš, už jsou skoro hotový. Připravíš si talíř tohleto. A musíš je rychle. Koukneš se, jak jsou. Ještě ne úplně. Takže musíš chvíli počkat. Tak už jsou, teď to musíš rychle vzít tohle a vyndat je. Už jich tam jen trochu, můžeš to vypnout. A vyndáš ten zbytek. Máš je vyndaný všechny, volej, dáš někam vedle, jinak se to připálí. A můžeš je sežrat.
Ale lepší by bylo dát tam ještě trochu sůl a ketchup a pak je můžeš sežrat. Máš sůl, vemeš toho trochu, takhle to posypeš, promícháš to, mastný jak píča. Vemeš ketchup, tak, takhle to tam nasereš to tam a můžeš to sežrat.